Dár tady strojda, vítám u dalšího videa. Hele, říkal jsem si, jestli to točit nebo ne, ale nakonec jsem si řekl, že jo, protože včera natočil, teda vydal COVID video o sexu a ochraně, reklama na Durex, a hnedka na to natočil reakci Pavel Novák, že jo, youtuber, který taky sleduju, a teď o něm vědějí i další členové Kovy Army. A já jsem tam psal, že teda to už nebudu točit na to reakci, protože mě to hned napadlo, když jsem sledoval, co bych tomu mohl říct. Ale nakonec chci k tomu něco říct. Reakce, je to zase taková ten druh reakcí, co dělám na youtubery, že je žádným způsobem nekritizuju, většinou ty jejich videa jsou prostě dobrý a já spíš k tomu chci něco dodat, protože prostě se do těch videí nevejde všechno. On si jako vypsal, že natočí třeba nějaký druhý díl, ale kdo ví, jestli to bude, jako možná jo, protože sledovanost to bude mít. No to je jedno. Takže se podíváme na pár věcí z toho jeho videa a snad to bude nějaký přínosný, no. Tak uvidíte, tak jdem na to. Tohle není moje první video, co točím o Kovy. Možná tady ještě jsou nějaký moji diváci, kteří přišli po tom, co jsem točil to první video. To bylo tehdy, jak točil takový ty o těch lžích o Kamurovi a o těch dezinformacích a tak, tady je náhledovka. Což bylo taky super video, to se mi líbilo a hodně jsem ho vychválil, jak si jistě pamatujete. No a tohle video je taky dobrý, taky se mi líbí, zasmál jsem se u něj, ale prostě má jako nějaký mezery, no já jsem říkal, že nebudu kritizovat, to je jako konstruktivní kritika, jo. Ale prostě škoda, no, prostě je to reklama na Durex, a tak on jí zaobalil do toho, že natočil jako o sexu a řekl tomu nějaký jako dobrý věci důležitý a tak, a je to vtipný a ty scénky a tak, ale prostě vzhledem tomu, jaký fakt má vliv a jak na ně koukají ty mladý děcka, tak to mohl prostě posunout někam trošku dál, jo, že nemá jakoby tuhle vyšší ambici. Ale fakt mě přijde Kovy, jakoby nejlepší z těchto těch jakoby top youtuberů, protože prostě to je jediné, kterýho koukám, tak nějak. Jo, ale jakoby pochopil, mně se líbí, že pochopil tu podstatu toho YouTube, nebo pochopil, prostě to tak do toho zapadnul, že prostě jaký obsah tam má být a jak jakoby pracuje s tím publikem a dobře mu to celý tak nějak vklape, jo, takže prostě tohle prostě se musí respektovat. No nic. Takže samotné video, já tady nebudu dát žádný prostřihy, takže pokud jste ho neviděli a zajímá vás to, k tomu chci říct, tak se na ně podívejte, link je v popisku. Je tam linky na Pavlovu reakci, tak se můžete podívat i na tu. Ale až po týmí, abyste viděli, o co jde. Ale pak se hned vrátíte k tomuhle videu. Jde teda o to, že to je teda reklama na ten Durex, což je dobrý, že on to řekne na začátku, má to tam i, že to je placená propagace, že to teda jako řekne, takže to je prostě transparentní, v pohodě, jo, ale já nevím, jak to vnímají jiní lidi, já to samozřejmě, už jsem trochu starší, že jo, tak prostě to tak jako vnímám a hned jsem se na celý video takhle díval, já nevím, jak ty mladší děti prostě i se na něj dívají mladší než 13, rozhodně, že jo, to bylo vidět pak v komentářích. Jo, že prostě, jakoby, jak tohle úplně vnímají, jo, že prostě si řeknou, hele, musím se na to dívat přes ten filtr, to je otázka, no. Celkově je super, nebo jak tam upozorňuje, že to je takový family friendly video, jo, jak tam přímo i říká, jestli vám je méně jak 13, zeptejte se rodičů a tak, to samozřejmě nikdo neudělá, ale jako je pak jakoby takový zabezpečený, že prostě na to dbá, a to je přesně ta jeho image toho slušňáka a tak, která mu tam jakoby funguje a docela je asi autentická, no. I když vím o lidech, jiných youtuberech, který prostě Kovyho nemají rádi, protože zatím cítí ještě nějakou faleš nebo tak, ale nevím, mně to zase tak nepřijde. Další věc, co tam řeší, já nebudu komentovat všechno, je jak se baví, to, že je nějaká sexuální chova ve školách a tak, to přejdu, ale jak se potom bavit o tom v rodině, jo. A tam mě zaujalo, já jsem totiž o tom přemýšlel, protože sám mám rodinu, že jo, že jakoby, že v rodinách že se to řeší přes ty včeličky a čápy a tak. A já si říkám, jakoby, za prvý vůbec nevím, tu story s těma včeličkama, jak to funguje. A pak, že se to vysvětluje těma čápama s tou namakanou krční páteří, to se mi líbilo. To je přesně, jak to se trošku odbočím, to je přesně ten druh toho jednání s dětma, kdy je prostě takovýmhle způsobem jako oblbujeme, jo, že my tváříme nějaký takovýhle pohádky, a já nevím, jestli to je správně, jo? Tak příklad, že nosí děti čápy, jo? Nebo Ježíšek třeba, jo? Čerti a Mikuláši, jo? Různý tyhle pohádky, kterýma je strašíme, nebo jim vytváříme nějaký dály.
Já nevím, no, tak já to samozřejmě taky čteme pohádky, říkáme, ale já prostě říkám, tohle je pohádka, že jo. A něco se děje v pohádce a kreslený seriály jsou třeba taky pohádka. A že něco se dělá v pohádce a v realitě se to nedělá, třeba se tam mlátí nebo něco takového. Takže i ten Čáp je z úrovně těchto jako pohádek a přitom to je úplně nereálný. A já si říkám, já jsem si promýšlel, jak bych tohle třeba říkal těm dětem. A já si myslím, že vůbec není problém jim to říct prostě, jak to je. I malým dětem, ale musí se použít ta jejich terminologie, že jo? Jako to, čemu oni rozumí v té době. Takže já bych třeba řekl, že, nebo kde se budou děti, tak já bych řekl, že prostě, protože už ten prcek třeba starší ví, že prostě ten druhý brácha jeho, tak byl u mámy v bříšku, že jo, tak prostě to, když mu řeknete, že děti nosí Čáp a on viděl to, jako to bříško a bylo mu řečený, že tam je ten jeho bráška, tak jakoby to musí mít v hlavě bordel, ne? Tak když nosí Čáp, tak jako to vytáhne ten Čáp, to dítě z té maminky nebo tak, protože ty děti mají strašně barvitou představivost tomhletom. Jo, je, není, to oblbování je podle mě strašně dvoustečná zbraň. Já bych mu řekl, že prostě vlastně tatínek zasadí semínko do té maminky. No. Což je docela odpovídá přesně té realitě a zároveň je to odpovídá tomu, jak to chodí v té přírodě s kytíčkama a tak. No. A když se zeptá jak, tak bych řekl pindíkem. Prostě tak, jak to na férovku je, že jo, jakoby, nevím, nedělat kolem toho takhle ceráty. Ale to potřeba si dovysvětlit, ale to je jedno, stejně jakkoliv to vysvětlíte, tak to dítě bude mít zmatek. Takže podle mě je dobrý být co nejblíž té realitě. No to je jedno. Pak tam měl tu scénku Kovy s tím pivem, to bylo dobrý, to se mě líbilo, včetně pointy. Že si nedá pivo, ne, vlastně sex s maminkou. Ale tak si říkám, jestli ten vtip někde nevykrát, že už jsem to někde viděl, tak pokud jste tenhle film už někde viděli v nějakém seriálu nebo něco mi, tak napište. Protože já mám pocit, že už že to je jakoby dost už taky provařený, ale jako zafungovalo to dobře. Tak, už se blížíme k té těžší části. Pak tam ještě zmiňoval, odkud čerpat ty informace. To je zajímavý, protože on tam zmiňoval, že jakoby máte, když teda rodiče a škola, takže ještě byste mohli čerpat informace z internetu. A jakoby ty dva druhy články, že jsou jakoby ty bulvární články, které jsou nesmyslný, a pak jsou takový ty seriózní, s odkazama na zdroje a tak. Tak takovouhle přestávku jsem fakt nečekal. Aby to video nebylo nudný, tak se dělají různý vtipný prostřihy, no, ale že píchnu gumu, to jsem teda nečekal. Normálně jsem tam měl hřebík nějaký zapíchlej. Tak to bych mě zajímalo od čeho. Naštěstí se mi to stalo 100 metrů tady od servisu, mimo ní. Takže jsem nemusel montovat rezervu. Což bych zvládnul, už jsem to dělal. A rovnou jsem zaběh a pan mě to rovnou vyměnil, dal tam nějaký špunt se tam dává do těch pneumatik a je to v pohodě. Tak teď se kouknu, kde jsem skončil s tím videem. Ono to tam je možná slyšet, takže to tam dám nějaký edit, nějaký titulek. Fotku jsem si jednou udělal, tak to jste viděli. A kouknu, kde jsem skončil a budem pokračovat. Tak zatím. Tak jo, nalada je zpět a pokračujeme s tím Kovým. Hele, skončili jsme u toho, jak zmiňoval, odkud si čerpá info, že teda se seriózních článků a neseriózních. Ale neřekl tam důležitou věc a pak se to objevilo i v komentářích. A to podle mě stojí za zmínku a já jsem o tom nedávno točil, že prostě dneska ty mladí a obecně lidi strašně moc informací čerpají o sexu z porna, že jo. A to není prostě ten ideální způsob taky, jo, protože to je podobně co jak ty bulvární články. A to porno prostě zkresluje to, jak ten sex funguje, jak to mezi těma lidma funguje a tak. Jo, jsou tam jiný role, je to prostě takový divadlo. A já jsem na to točil video nedávno, jak se už tak mrkněte. Na podobný téma. Takže jakoby tam stálo za to upozornit, že z tohohle si příklad taky neberte, jo. Protože prostě to je nahraný a je to za účelem, nevím co, nějaký, no, nevím. Jako, nevím, jestli se dá tím inspirovat.
Možná jo, no. On tam třeba říká, že dobrý je, když se mezi sebou ty dva lidi o tom pobavějí, ale jak oni zase mají vědět, o čem se mají bavit, jo, no. To je složitější otázka asi na samostatný video, takže to nechám bejt. A přejdeme k takový druhý části, tady má jako tlustou čáru, kde už teda jako přichází k té reklamě na Durex. A tam prostě mě taky vadily pár věcí, jo. On zmíní to, že prostě v sexu ta nejdůležitější věc je potřeba zbavit o nejdůležitější věci, což je ochrana. A to mě prostě vadí, jo, protože prostě mě to nepřijde jako ta nejdůležitější věc. Teda on ochrana proti nemocem a nechtěným těhotenství, jo. Což, dobře, u toho těhotenství to beru, protože mě přijde důležitější jakoby ten celý význam, jakoby ta myšlenka zatím. A mluvil o tom i ten Pavel Novák, že prostě jde i o ty vztahy a že prostě ten sex je prostě nějakým, mělo by to tak být, já nevím, jestli by to tak mělo být, no nemusí to tak být, ale bývá to tak, je to nějaký důvěrnější vztah mezi těma dvěma, jo. A i ten jakoby sex mezi těma partnerama, který jsou spolu dlouho, tak prostě je úplně jiný, než takový ten někde na záchodkách v klubu nebo něco takového. Tak ten význam zatím, ale i ten význam směrem k těm dětem, že jo. Že prostě, jak to já nevím, to funguje celý přírodě a tak. Prostě ta ochrana mě nepřijde nejdůležitější, je to důležitý. Ale když řeknete nejdůležitější, tak to prostě lidi budou dávat na první místo a bát se toho. A za první se budou bát a za druhý budou prostě jenom řešit tu ochranu a nebudou řešit ten sex samotný, nebo já nevím co. Jo? Prostě nesedlo mi to vůbec, tato formulace. Kdyby řekl důležitá věc, tak jsem asi v pohodě. A ještě když nám teda řekne, dobře, že proti nechtěnému těhotenství OK, tak tam ještě řekne proti spoustě pohlavních chorob, jo. To je zase taková formulace. On točí o manipulacích video, na který jsem dělal teda tu reakci, a pak použije tohle, řekněte spousta, ono jich je jako víc a jich hodně, ale spousta, to je jako by to byla úplně armáda nemocí, prostě a úplně zase to vyvolává takový prostě strach, no. Mluví o té syfilis a kapavce, OK, pak zmíní teda hlavně to HIV. Což opravdu je důležitý, tak to, že to jako jo, protože to je furt přetrvávající prostě problém a v jednu dobu, někde v těch 90. a tak, se o tom mluvilo hodně a opravdu klesaly ty počty nakažených, protože ty kampaně na to byly a pak to tak nějak usnulo, lidi asi nabili dojmu, že už to je asi vyřešený nebo něco, ale ono to není vyřešený a teď zase ty počty těch nakažených prostě rostou. On tam vypichuje, že to není jenom doména prostě nějakých homosexuálních styků, ale že i teda těch heterosexuálních, ale těch metod těch přenosů je taky víc, jo. Že to vzal zase tak stručně, ale ono by to bylo asi na samostatný video. Ale on to zastahuje k té bezpečnosti a k těm prostě těm kondomům, ale tam je strašně důležitá jedna věc, jo. Když vy máte, proto je dobrá i nějaká, i takový to, jak že sex po svatbě a tak. Ono má tohle ta zdrženlivost, ono to má velkou výhodu v tom, že když prostě nemáte x prostě těch partnerů a máte prostě jednoho partnera, nebo dlouhodobě jednoho, druhého, pak tak nemusíte vůbec řešit jakoby, ty obavy z těch nemocí tímhle způsobem tolik, protože prostě stačí. I třeba to HIV, když si prostě na začátku vztahu dobře chcete spolu spát, tak si prostě uděláte kontrolu na to HIV, že jo? A pak jste v pohodě a nemusíte se toho vůbec bát. Jo? To HIV se řeší prostě v těch stazích, v takových těch jako krátkých a nárazových a v různých takových prostředích jako trošku jiných než v reálném životě, jo. Takže to chce zasadit trošku do kontextu. No ale pak jsou i pak ty další nemoci nebo nějaký problémy, ale tak ty už jako můžou být. Pak tam je teda ta další část, kdy jsi teda zmiňoval ty kondomy a tak, že teda to je pro ty chlapy, a pak, že holky to řeší typicky pilulkama, že mu o tom nic neví a že jděte za svým gynekologem a tak. A tak to tak máme vtipně. A to mě dost, podle mě to je ta část, co mě vadila nejvíc, jo. Protože prostě to téma těch hormonální antikoncepce je fakt takový, začíná být docela kontroverzní a je takový citlivý. A on, když to máme takhle zlehká, řekne, že to je samozřejmost, tak zase ty mladý holky, co na něj koukají, prostě tak to budou považovat za to nejlepší řešení asi. Ale jako je potřeba se nad ním zamyslet. A on řekne, domluvte se se svým gynekologem, takže OK, dobře, gynekolog, gynekoložka vám může říct co a jak. Jako jestli tam jsou nějaký problémy a nejsou. A já nevím, jestli to říkají, jo. Dřív to neříkali. Dřív to prostě napsali rovnou a nazdar, jo. A některý to napsali prostě úplně bez skrupulí. Některý třeba trošku to řešili, jakoby, že napíšou tu antikoncepci, řeknou, když by nějaký problémy, tak se zkusí jiná a tak, jo. Ale prostě to není jen tak. A s tou hormonální antikoncepcí je spousta spojených problémů.
který jsou, jako je to na úrovni zase spíš takových dojmů, já nevím, jak to je se studiema a takovýhle věci, jo. Ale jako některé věci jsou určitě prokázané, nebo nevím, zase, taky jsem ženská, nejsem jakoby aktivista v tomhle tom směru. Jo, ale prostě tam je spousta problémů, nějaký jsem si tady vypsal, jo, že vlastně to vznikají, z té hormonální antikoncepce můžou vznikat nějaký krmní sraženiny a pak bolesti třeba nohou a tak. Ovlivňuje to náladu, jo, hormony, když si dáváte do sebe, tak to prostě biochemie, která ovlivňuje náladu. Ovlivňuje to vlastně trávicí systém, čímž to ovlivňuje imunitu, takže člověk pak může být náchylnější na nemoce. Ta hormonální antikoncepce je vlastně umělý řízení toho ovulačního cyklu, čili toho jakoby plodňujícího. A vlastně to tělo to přestane řešit samo podle svých nějakých cyklů, ale řeší to se uměle těma hormonama. A to tělo se to jakoby přestane to umět. Takže se pak děje to, že i po vysazení hormonální antikoncepce, když ti lidi otěhotně, tak prostě mají s tím velký problémy, protože to tělo zase na to nejede. Prostě to je fakt velký zásah do toho těla. Potom ještě to ovlivňuje třeba váhu, což by asi holky, já nevím, potvrdili, nepotvrdili, že prostě, když třeba vysadí ty práčky potom, tak prostě zhubnou. Nebo přiberou, já nevím. Bolesti hlavy, migréna, bolesti noh, záda. Jo, je s tím spojená spousta vedlejších účinků, který za to stojí, nestojí. Někdo to zase i se propaguje, ta antikoncepce, že si tím jakoby uděláte pravidelný ten jako menstruační cyklus. Což jako je asi fajn, ale prostě je to tak nějak proti té přírodě, no. Takže já to odmítám, nebo odmítám, jako mě to vadí z tohohle filozofičnějšího hlediska, že prostě si takhle pilulkama ovlivňujete prostě tělo nějakýma. Nevím, je to zbytečný, no. Ale pak zase, jaký jsou teda další metody? Jo, protože prostě ten sex je teď hold častější, než by býval, a není kvůli dětem, tak je potřeba to nějak řešit. Takže to tam COVID taky nezmíní, protože prostě je to reklama na Durex, takže samozřejmě ty další metody, tak jsou dostatečně asi známý, no, jak to nebudu to zacházet. To mě spíš zaujaly, nebo takový ty, co nejsou moc známý, jo, že se teďka experimentuje s nějakou hormonální antikoncepcí pro chlapy, nějak v formě injekcí, jo, takže to mě přijde úplně stejně hovacký jako pro ty ženský. Akorát to znese tu odpovědnost na ty chlapy, no, dobře. Pak, co mě zaujalo tehdy, když jsem se zase dozvěděl, že existuje nějaká jakoby i sterilizace pro chlapy, že si prostě podvážete něco někde a prostě přestanete produkovat ty spermie, takže se stanete neplodným. To samý můžou udělat ženský, prostě jsou takovýhle trvalý jako zásahy. Což je otázka, jo, jakoby to taky určitě funguje, teda proti tomu otěhotnění. Ale co za zásah do těla, prostě tyhle ty pohlavní orgány jsou důležitý v rámci toho hormonálního systému toho těla. Takže když se tam dělá nějaký takový zásah, tak já jsem jako, nevím, nejsem doktor, ale prostě to ovlivní jakoby celkovou tu harmonii v tom těle, no. Takže takový zásah bych prostě taky odmítal, no. No a pak jakoby je taky metoda, která je taková trošku vysmívaná. A to je prostě ta přirozená antikoncepce, prostě hlídání plodných, neplodných dnů. A podle toho se nějak jakoby řídit. Jo, a ono to tak jakoby zní směšně, protože pak to fakt znamená, že ta ženská typicky si musí jakoby hlídat, si vyplňovat nějaký kalendář. Pak se na to používají nějaké jako teploměry, že se zjistí nějaká teplota, jo, že se to dá fakt řešit sofistikovaně. Jo, ale pak se z toho sexu stává takováhle jako naplánovaná činnost. A je to takový, jako ztrácí se tam nějaká spontaneita, něco, co k tomu jako hodně patří. No. Ale ono tohle možná totiž dostává svoji roli potom, jako když se starší, jo. Protože třeba s dětma, po dětech nebo tak. A nebo prostě, když chcete jít to úplně přírodní cestou, no. Jako to znamená bez pilulek, ale i bez těch kondomů, protože to je prostě takový divný, že jo. Je to divný pocit a prostě to taky to vytváří něco umělého do toho sexu, co tam jako úplně nepatří, no. Jakože se to musí nějak řešit, prostě nandávat, sundávat a tak. No. Takže ty podlíny se dají řešit. Já bych to doporučil v momentě, kdy jste spolu třeba dlouho a tak nějak byste klidně mohli mít děti, jo, sice to neplánujete, ani by vám nevadili. Tak prostě vysadit prášky a řídit se tím letím a ono to nějakou dobu třeba vydrží a pak vám to prostě nevyjde jednou a stejně se nic neděje. No. Ale jako dá se to řešit a když chcete jít touto cestou, tak se to řešit dá.
ale on Kovy o tom točit nechtěl, no. Jenže, jako my víme, že to je prostě reklama teda na Durex, a tak to tam zdůrazní, ale já se fakt obávám, že prostě ty děcka, když se na to kouknou, tak prostě to vidějí jako celou tu pravdu a nebudou řešit nic dál, jo, protože Kovy jim řekne, odkud mají čerpat informace, tak tím pádem on se stává tím jakoby mentorem, který určuje, odkud čerpat informace, takže teoreticky můžu čerpat informace od něj. Takže jo. Kovy požádal na konci toho videa, ať mu tam lidi píšou náměty do komentářů. Ta otázka, jestli je teda vůbec čte. Asi snad jo, nějaký. Ale jako nevím, no, protože tam hodně píšou ty děcka. Já jsem na nějaký koukal. To jsem někdy četl komentář, poznámku, že jakoby, že tam nikdo se nenavážel moc teda do týkového orientace, že jo, protože to se nedávno teda vyjevilo, že točí tohle téma. Ale on je jako fakt takovej, on je v tomhletom jakoby ne takovej nejmilovanější youtuber, on nemá prostě žádný hitry, nebo je tak pečivě maže, to já bych ani neřekl. On je prostě fakt v tomhle v pohodě, no. Takže to se tam v komentářích trošku taky řešilo, ale jakoby s ohledem na to, jestli měl někdy holku a tak, ale tak to nebudu to zacházet. To psali i v té knížce svojí totiž, takže pokud vás to hodně zajímá, tak se pořiďte tu jeho knížku, kde byl hodně otevřený. Já jsem ji četl teda. Takže tak, takže já i tohle video píšu, teda píšu, točím jakoby takový podněty, o čem by mohl Kovy příště promluvit, on se na to nepodívá teda, zřejmě. Ale uvidíme, jestli k tomu ještě něco natočí, no. Potom je to byl spíš takový jako fíkl, no, aby zase zapojil tu komunitu a tak, no. Tak jo, to by bylo všechno. Moc takový dobrý pocit z toho videa nemám, ale tak jsem to doříkal. Mě rozhodila ta pneumatika, no. A celkově zase tohle takový téma. Uvidím, střihnu to a uvidím, co z toho bude. Takže pokud se vám to líbilo i tak, tak hoďte like, napište komentář nějaký k tomu. Spíš k tomu mýmu, než tomu, co teda točil ten Kovy, protože tady rozebírám nějaké další věci. Pokud jste u mě poprvý, tak se podívejte na další videa, podle seznamu videí nejlíp. O tom Kovym jsem točil i o dalších nějakých youtuberech, takhle jsem rozváděl nějaký jejich témata, tak to je asi docela zajímavý. No a uvidíme, co bude příště. Těším se u dalšího videa. Takže se zatím mějte a uvidíme se. Čau.